Dámy a pánové, já jsem Assassin's Creed Theotomy a tohle je Worms Revolution. Je to v podstatě nejmladší z dílů celé červí série. Já osobně jsem docela fanšmikr celé té červí série. Mám doma prakticky všechny díly, co vyšly pro PC, od těch prastarých archaických kostičkovaných červíků přes ty klasický 2D, potom přes 3D, až pak té nové červí vlně 2D. A musím říct, že všechny ty díly se mi nějakým způsobem líbily. Některý díly, třeba Worms 4, tuším, kde bylo, ne, blbost, Worms Ford v obležení, tak to bylo takový trošku pasivnější, nebylo to tak akční, ale mě to bavilo. Musím říct, že každý červí díl mě prostě bavil. Červíci jsou prostě parádní. No ale já už to nebudu zdržovat a mekneme se rovnou, co nám hra nabízí. Tak a v dnešním videu bych se hrozně rád podíval na versus režim, konkrétně na klasiku, protože klasika to je prostě klasika. Ano, tady jsou moji červíci. A dám si proti sobě, jelikož jsem tady sám. Zase sám, pojď se na pořád, musím být já sám. Dám si proti sobě třeba... No, chytráci, ti by mohli být docela hodnotní nepřátelé. Čekajte, říká se vůbec hodnotní nepřátelé? To zní nějak divně, že jo? Čekajte, tady máme generátor map. Jo, pláž, proč ne? No tohle teda nechci. Vnitřní mapu nechci. Já nechci vnitřní mapu do pytle. Ne, počkat, tím se vybírá mapa. No, počkat, tady si to musím přenastavit, že nechci vnitřní mapu. Dva ostrovy nechci, chci jeden ostrůvek, pokud možno. Jo, tohle bude hezký. No a to nechám tak, dáme pokračovat. A pláž, jaká je možnost? A ježišmarja, jo, jeden, běž tím pryč. Už. No, pokračovat. Dáme plážu. Proč ne? Pláž je hezká. Pláž je určitě fajn. Mimochodem, to nejspíš vidíte, jak je v tom... Ježiš, to je hrozně hezký. To jste si nejspíš teďka všimli, jak je tam více druhů červů. Ono, oproti předchozím dílu je tady možnost hrát. A zrovna musí hrát nepřítel. Co? Já jsem červený. Červení vždycky začínali. To je zločin. Čekat. Wilson Millard. To je... Ten hlas si pamatuju, to je takový božský hlas z... Ne, zabili bubáka, parchanti, oni mi zabili bubáka, to jsou šmejdi, to jim vrátím. Ježíš, kde je druhý, myslím hejblátko, ne? No, já bych to dořekl, jde vlastně několik typů červu. Mimo jiné, Carl Johnson, čekat, jak na ně? Mimo jiné, tady třeba Heavy Engineer a každý z nich má svoje speciální schopnosti. Baseballová palka, to je jasný. Ale čekejte, jak na ně? Tak ten se daleko neproletí. Ne, já už jim to udělám. Mám 45 sekund. To je to dlouhý časový limit. Já mám lano, kde je lano, sakra? Já jsem si to nestihl procvičit tady. Tak, teď si nějak knižně přitáhnu, ten si zbiju tlamu. To tam nedosáhne? No to je ta ten lano s nejmenším dosahem, co jsem kdy viděl. Ježiš. Unbelievable tohleto, unbelievable. Koněk, málo času. No, já si myslím. Fofarem baseballovou palku, mám 15 sekund, hlavně nepropadat panice, baseballová palka tady. A pošlu toho ksidla na pravdu boží, sayonara. To bylo vždycky, auaj, sakra, to jsem trochu nevychytal ten skok. A to bylo vždycky ve starých Wormsech, když jste udělali homerun a odpálili nepřátelského červa mimo mapu, tak to udělalo ten zvuk. A já se jící dav, to se mi hrozně líbilo. Prostě když člověk odpalil třeba dva červy, tak to byl double homerun. Já mám na 2D červy ty nejkrásnější vzpomínky. Samozřejmě na 3D taky. To je hrozně krásný. A co podnikneš ty krásle? Já jsem červ nadšenec. Huf, kruciš. Bylo těsný. Musím brát sám. Teďka je do hejblátko. Hejblátko, perfektní. Tak. A jelikož mám ještě jednu baseballovou pálku, tak proč ne, bude sranda. Tetram nechci, baseballka, tady je spoustu nových zbraní, já použil zrovna Revolution, jednotné číslo, pardon, co jsem to udělal za blbost. Ne, udělal jsem to dobře, ušetřil jsem lano. Já bohužel jsem Revolutionu neměl moc příležitost hrát, to spíš ty starší díly, starší novější díly. Ale i tak, Korník, vyjde to? Zkusím to. Záda! Zasekl se o zem. Já nejsem navyklý tady té nové fyzice. Jsem prostě navyklý, že to klouže ten terén. No nevadí. Kvůli jedné chybě Řím neschořel. Vlastně jo, schořel.
Sakra. Oni mají teďka nespornou, no nespornou výhodu. Mají nespornou výhodu, protože jsou právě na tahu. A co podnikneš? Já zase dal čekat, že zamíří tam, kde je víc červů. Čekajte, já přemýšlím, co teďka provedu. No, tam proto nepolezu, sodáčal nepolezu. Tak, plechovka na tahu. Je, já bych mohl udělat, čekaj, jak to tady vypadá, tady je, ne, tady je normálně regulární džoura, ale já, ježiši, nové ovláda, ne, já jsem kreten. No, nefunkční mina, to jsem si mohl myslet. Bych se nevěděl, proč se vrátili nefunkční miny, ale já vůl. Já jsem klonovaný vůl. Co chci dělat? Vybít vám jeden jetpack, stejně nebudu moc potřebovat. Tak. Teďka si chci zbavit tady, ne, počkat, vezmu si bazuku. Ne, počkat, já to musím nejdřív vyplýtovat, zrada. Tady to už jde, dřív to nešlo. Ve starých dílech šlo vystřelovat bazuku z jetpacku, ale v nových dílech to potom už nešlo. Nemáme ve třílečkách to nešlo. Tak. Já se pokusím o ten starý fígl s odpalem a to jsem položil teďka docela blbě. No, no to už je jedno. To jsem položil velmi blbě, měl letět tam. A to nevadí. I tak mu to docela ubralo. Kolik mu to ubralo? Mohl být mrtvej, kdybych to položil trošku dál od něj, mohl být mrtvej tím dopadem. Jsem si to špatně spočítal, no. Nevadí. Už bez tak budou za chvilku hotový. Dělej něco, Karle, nudíme se. No jasně, budeš do těch dvou. Ah! No to je mrcha. To je vyložení mrcha, no počkej, to ti vrátím. Dvě na tahu. Ty blátko, ne, šel se sekerou. No počkej, co jim provedem? To je tohle, naladěná raketa. To vypadá úplně jinak než ze starých červech, to je... Podivné. A na ty náboje se můžu vybrnout. Kluci, písek to toho ubírá víc, než jsem si myslel, ne, počkej. Tak jak s tebou teďka, mrško? No tak tam brokovnici nedošáhnu. Takže, co mu provedeme? Stačila rana pěstí, ne, on to přiletí tu minu, myslím, když použiju ránu pěstí. To musím provést jinak, co je tohle? Mám málo času na zmyšlení, hořák. Hořák zhořit, jak by řekl Čekalpe. Co mu provedu, já už vím. Nařím to na 5 sekund. Prostě to tady položím. See you later, alligator. Pozdraví ode mě v pekle. Jo, no. Stalo se to, co jsem čekal, ale aspoň jsem mu ubral víc. Myslím, že by to přiletělo s tou ranou pěstí. Já tady přesně nemám vyzkoumaný, jak má rana pěstí. No tady se to jmenuje teda jinak, nějak ohnivá rana nebo tak nějak. Tak jako dobře, v originálně je to Fire Punch, nebo jak se to čte. Takže to je asi přesnější příklad, ale já jsem ze starých Wormsů zvyklý tomu říkat tam na pěstí. Ne, hej blátko, ne! Chudák, hej blátko. Už střílí červy v nebi. No počkej, to vám nedaruju. Už teď jste tuzí. Hele, prachy. Plechovka na tahu, perfektní. Prachy štrachy. Tak, teďka opatrně ke kraji. Tak, perfektní a bruxna. Když počkat, je v dostřelu ten borec? No, moc ne. No, nevadí. No, teď už není vůbec v dostřelu. Sakra, já vůl. Ježíš, co teďka udělám? No, dobře, no. Chyba, ale zase moc daleko. Měl jsem hlavu nad červem. No tak skončíš v díře. Geronimo! A nevadí, s tím zbytkem se už nějak vypořádám. To je 2-2. Jsem na tom zdravotně docela dobře. To war! Tak počkej, tráku. No, pojď. Co plánuješ? Myslím, že půjde po tom červově se sekerou. Jasně, že půjde, protože je to blíž. Nine! Ah, dobrý. Still alive. Nope. On říká nope, když skáče, to je vážně vtipný.
Co tam mina. Zas nefunkční. To jsou mi věci. Jsou zase tam i nefunkční miny, tak počkejte. Tak co mu provedu? Za tu jeho opovážlivost. Já mám brilantní nápad, už vím. Teď přijde čas na brokovnici. A on vlastně odpalí tu bednu, co? Tou svojí smrtí. Hello! A ne, ještě líp, odpalí mi já. A rychle dál od něj, protože ten poletí do luftu. Aha, tam si nedošáhnu, co? A už vím, tak já odstřelím, nevím, teď nevím, jako, jaký má brokovnice efekt na zemi, ale tak odstřelím tady ten brdek. Neodstřelím. Proč jsem nemáčkl shift? Proč jsem nemáčkl shift, když jsem měl máčknout mezerník? Ono to nevadí. Nechme to už plavat. Tak co provedeš, Grázle? Co provedeš? To je dobré teda, to bych já si netrefil, to bych asi vzal granát, tyjo, pro tyhle ty účely. Boom, je to jeden na jeden. Mám výhodu 30. Co to říkal, že chci mít cheeseburger s něčím? Tak počkat, co mu provedu? Hele, nálet. K dispozici je nálet, tak jo, počkat, na druhou stranu ho chci prohodit, jak se to dělá, jsem zapomněl. Jo, tabem. Čekaj, zvykaj to dělat šipkama. Ne, počkej, jo, budu tady v bezpečí. Už to poletí odsaď, já myslím, že tam budu. Tak mu tady vytapetujem. Banzai! Dobrý, ten už končí, jedna rana je tu, hej. Na něj hodím rozbíječ bunkru a bude klid. Přiznám si, že nemám nejmenší tušení, kdo tady hrajem, ale odhodoval bych to tak na 10 minut. Myslím, že to docela odsejpá. No, velká výhoda tady těch červů je. To je na profíka, co? No a tak já když mám k dispozici zbraně, tak... Au. Tak proč ji nepoužit? Co jsem to chtěl říct, ale velká výhoda červů je, že můžete v klidu sedět a něco jíst, zatímco hraje protivník, jo? To je taková hra na odpočně, kdy máte spoustu pauz a můžete sát sváčů mezi tím, co tahnou nepřátelé, tak já už ho dorazím. Řekni s Bohem. Brr, bum. Lol, what? To je krásná jazyková seda. Páčko. S Bohem, pozdravuj v pekle. Dancing, ča, dancing. Yeah. Koukněte na toho kraba. Tak to je úžasný. Dáme pokračovat. Musím říct, že červy jsou vloženě úžasný. Já zkusím deathmatch. To nevím, jestli s tím jsem měl ještě příležitost. A dáme se třeba proti... Dáme asi odvětu s chytrákama, to bude ideální. 4-4. Začátečník. Začátečník ne. Pokročilý dáme pokročilý, trošku si to stížíme. Nechci vnitřní mapu, dám si tady tohle. Třeba. No, to je docela hezký, to mi připomíná ty klasické mapy, ještě ta voda tady. Tak jo. Dáme dvůr, to je tam, jak jsou ty hospodářský zřádka, hele. Ten první je heavy, ten druhý je inženýr. Ten třetí je normální červ a ten úplně vzadu to je scout, tuším. Je kráva a slepice. Ježíš, tady je vody, to je třetí lůže, jsem se ani nevšiml. Počkat, bubák je první, že? A s tím nesouhlasím. Využiju možnosti volby červa. Já mezerník a tap. Tap. Ačkejte a pošlu. Pošlu k zemi tady tohodle. Koukně, ježiš, to je Injas, oni mají Injase mršky. Jo, to by měl srovnat, ačkejte, ale jak? Asi další koulí, ne? Další koule dřív fungovala tak, že se protivník odrazil od zdi a letěl po hubě dolů. Tak teď nevím, jestli to funguje tady, ale za pokus to stojí. Jo! Oh shit! To je dobrý. Ježiš, to je další inženýr. Kolem jsou vybavení. Inženýr, scout. No, a.k.a. průzkumník.
Kolik tady mají, čekat, ještě tady budou mít Heavyho, ne? Někde mrchy. Ne, to je taky inženýr, koukám podle toho mozku. Nemají Heavyho, to je dobře. Nine! Dobrý, jsem myslel, že mě schodí dolů. Ej, oni jsou tady, ježi, oni jsou tady takhle zašití. Počkej, já tak ty blbý, to je jak na ně. Jak já jen na ně půjdu. Počkejte. No. Tak v první řadě pana Sikirníka posunu někam jinam. Že tady to je vložení nebezpečný. Já musím červíky točit častěji, mě se potom taktizování vložně stýskalo. Schovám se někde tady, no do té vody radši nepolezdu, jak vím, že ta voda mě neutopí, ale zbržďuje, tak, což je blbý. Kolik mám těch bunkerbusterů? Bunkerbuster? Jednoho. To je blbý. Protože budu potřebovat bunkerbuster, abych si provetal tak těm grázlům. It's simple, we kill the worms. No asi jo. Ne, ježiš, mi vypršel čas, já jsem si nedal čas, já jsem kretem. No to si mi může stát zrovna, když točím, co? No nevadí, se nimi teďka nemůžu nic provést, když jsou v té díře. A tam potom budu házet granáty, to bude skvělý. Co uděláš? Oni se teleportovali, aha. No tak to jo. Teďka natahu plechovka, co? Nástroje. Plechovko? Ne, hejblátku je natahu. Jak to? No. Dobře, tak teď! Nejspíš se budou teleportovat ven. A jestli se budou teleportovat ven, tak já rovnou se zbavím tady tohohle grázlíka. Čistě teoreticky. Když ho trefím z boku, tak by měl spadnout do vody. Tak na to nedám. Ale myslím, že to takhle je. Jo! Perfektní. Teď jsem to vykompenzoval, tu chybu. No počkat, chytáci jsou asi sami. Koukám, mostci. Nebo nejsou? Měl jednoho skauta, ne? Nebo to jsou sami mostci? To jsou sami mostci. To nevadí. V tomhle kole jsou asi sami mostci. Co uděláš? No vlastně, portne se. My kingdom for donkey. Kdo je na tahu? Plechovka? Plechovka. Tak já myslím, že plán je jasný. Třeba krystenu? Betonový oslík! To je mocná zbraň. To je tuším nejsilnější zbraň v červech. Ačkejte, tak co tady, co bych měl provést? Teď konc. No. Na tohoto je to blbý, na tohoto taky. Na baseballovou pálku je tady malo místa. Měl bych brokovnictví, ale... Ale. Já už vím, jak to udělám. Já nevím, jestli si zpívá, nebo jestli říká lol. Tak. See you later, alligator. Tohle by mohl odpálit do moře, jestli dobře počítám. Schovám se tady pod vodu. Pip, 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 bum. Jasně, skvělý výpočet, to je o tom i. Jako je to jen trojka, jo, ten počítač, takže... Až tak moc nepřemýšlí. Ne, to tak, já bych řekl, že taková střední obtížnost, ta trojka. Myslím, že čtyřka, pětka, z jedničkou se ani nevyplatí hrát, ti střílí sami do sebe, dvojka to je to trochu lepší, trojka je ideální prolax, čtyřka, tak jde do vody, perfektní, žádné zranění spádu. Tak a co jsi udělal ty, mrško jedna. Bubák je na tahu, bubák. Když bubák, tak bubák. Tak a co mu provedu? Kdyby tady by vlastně šel bazuko jakoby nahoru. Já tady nebudu nějak improvizovat. Mohl bych sice třeba tam přiletět jetpackem a odpalit, položit kde, jak se mu nadává, položit dynamit a odletět. To bych mohl, to by šlo. Ale jelikož teďka nejsem jistý, čím se to pokládá, ve starých Wormsech to byl Enter. Tady nevím, čím se to dělá, ale je možný, že to bylo 18 sekund, moc kecám, málo hraju. To je ono. Já na ně asi namířím jaký vítr, žádný vítr, to je dobře. Já namířím takhle nahoru bazukou. A to by ho mohlo odpálit dolů. Tohle vyšlo úplně bezvadně. Tohle, no, perfektní. Skvělý výpočet. No, výborně. Já jsem všechny utopil, jo. Já si jim ale topič, kolik čivů mi vlastně zbylo, myslím, že... Všichni, ne?
Hejblátko, hejblátko je docela killer. Bublák. Přikol pod vodou. No a myslím, že přišli všichni červená, že mě žádného nezabili. A je to paráda. Tancující červík. Ča. Je. Dobrý. Tak tohle by jako taková úplně drobňučka ukázka toho nejzákladnějšího basic stačila. Takže já vám děkuju za pozornost. Myslím, že natočím nějaký ještě další videa tady z tohohle a docela bych rád, kdybych se mi podařilo k tomu někoho přibrat. To si ještě uvidí. Já nevím, jestli Stera nebo Cordus tady ty Revolution Wormsy mají, ale to se snad brzy dozvíme. Dozvíme. Tři tečky, já nevím, proč furt čekám na nějaké pokračování toho větného spojení, no nic. Takže, to můžeme rovnou utnout. Já vám děkuji za pozornost a pokud se vám video líbilo, tak dejte palec nahoru. Podívejte se na náš kanál, na náš Facebook, protože my budeme rádi za každou návštěvu, která má hledat červíky. Jo, taky byste mohli napsat nějaký hezký červí komentík. Mějte se.